Takže čau lidi, dneska si ukážeme, jak si vyrobit pás na ryby. Takže budete na to potřebovat petku, takhle normálně, jak jsem si to už udělal. Šňůru dlouhou, nožík a jinak už nic. To určitě to už udělám. Tak, teďka já si to tak uřežu a nesmí tam být vršek, jo. Teďka si to tak strčím do toho a takhle si tady musím udělat 2 dírky. Takže chvilinku mi dejte. Takže lidi, máme tady tak dírky, ještě si to opravím. Dejte mi zase chvilku, jenom si to jenom opravím. Takže a teďka si vezmeme tu šňůru. A takhle, počkej, si najdu konec. Tady máme. A takhle tou spodní dírou to provlečem. A tak si to pak provlečeme tou vrchní. Dejte mi chvilku zase. Takže takhle to mám provlečený obouma dírkama. A teď si to tak ještě takhle protáhnu. Tak to překřížím a udělám suk. Dvakrát prostě suk. Tak a tuhle pas máme hotovou. A tady dovnitř si dáte kamínek, aby se to ponořilo. A ještě si tam dáte kousek chleba a nebo žížalu. A funguje to perfektně. A zatíž, když to ponoříte do vody, já to dělám tak, že to tak naplním vodou a hodím to do vody a pak si to zatížíte kamenem a pak se po nějaké chvíli vrátíte, jo. A funguje to fakt perfektně, jako, takže dávejte lajky, odběry a klikejte na zvonečky. Doufám, že se vám video líbilo a čau.